Pane kolego, dneska jsme se tady sešli, aby jsme pohovořili o vašich posledních cestách na Krym. A vy jste tam byl teďka začátkem listopadu na konferenci a rovnou vás teda poprosím o jméno té konference. Byla to konference Krym v dnešních mezinárodních vztazích. A zároveň byla druhá částka konference, je to Forum přátelů v Krymu. Dobře. Bylo to teda 6. až 8. listopadu. Až 8. listopadu, ano. Bylo to v Jaltě? Bylo to v Jaltě, ale ne úplně v Jaltě. Bylo to v Livadii. Je to jakoby okrajová částka Jalty, která známa tím, že právě v Livadii byla ta známa jaltinská konference, která rozhodla o výsledcích druhé světové války. Tak právě v tom palácu šla ta konference a ten forum, co bylo taky samozřejmě velmi zajímavé. No. Tak a zajímavé určitě je, kdo tu konferenci inicioval, jako kdo to začal kdo pořádat. Inicioval? No, začalo pořádat to jakoby vláda Krymu. A vláda Krymu má těsné vazby na Moskvu, protože ona má jakoby i podporující organizace v Moskvě, které dělají no, financování a které dělají organizační akce, já bym řekl. Takže fakticky byl pan Aksionov, který no, předseda Krymu, on to sozýval, ale organizoval to, ku příkladu, já měl pozvánku z té Moskvy, protože tam je taková pracovní skupina, která to zajišťovala. Dobře, a kolik teda na té konferenci asi tak bylo účastníků? No, bylo oficiálně tam 30 držav, 30 stran, 30 zemí a někdy 90 zahraničních účastníků. Ale zahraniční to už dneska i Kazachstán, i Arménie, ale byli tam ku příkladu i Číňané, i Japonci, takže bylo to velmi zajímavé. No a byli ještě lidi z Ruska. Samozřejmě, já myslím, že tak ještě 30 až 60 bylo vědců, politiků z Ruska. A byli tam i lidé z Čech a ze Slovenska? No, my jsme právě tam usmívali, protože my měli takovou československou delegaci. Byl tam pan Jan Černogurský, on jakoby zastupoval Slovensko, byl tam Jiří Nestaval, ten zastupoval Česko a já jakoby zastupoval bývalou Podkarpatskou Rus. Rozumím. A takže hlavním tématem byl teda byla právnická otázka toho připojení. No to právě jsem jmenoval se to Krym v dnešních mezinárodních vztazích, ale hodně bylo jakoby myšlenkou organizátorů bylo dát víc informace o právních otázkách kolem Krymu. A z tohoto hlediska první část konference bylo hodně takových informací o tom, co se dělalo v Krymu, jak to vyvíjelo se historicky, čím se to končilo, jaký má vazby na, jaký máme příklady v dnešním světě analogických situací. Takže ta všechny první částka, ona právě byla přidělena tím právnickým otázkám. A o čem se teda u těch právnických otázek mluvilo? No, první, že velmi málo kto v cizině, ku příkladu v Číně nebo v Japonsku, vůbec ví o tom, jak se Krym dostal do dnešní situace. O tom, že on byl v Osmanské říši, že předtím ještě dávno byly to řecké kolonie, potom byly tam Turkové a Turkové prakticky vládnuli těma Tatárami, které tam byly, ale byly tam obrovské židovské no, poselenci nějaké a celá židovská komunita tam byla, ale taková
pražidovská, to jsem nedá říct, že to byly Židé po krvi. Bylo tam... To bylo to území toho chazarského chrání? Ne, nebylo. To bylo zvláštní území takových těch krymských Židů, velmi zajímavé. No dal, že 250 let prakticky Krym byl v Rusku, no to taky, protože Rusko byl v ruské říši a dal byl v Sovětském svazu a měl, akoby patřil do Ruské federace. Ale na začátku 50. let pan Chruščov, který byl prvním tajemníkem komunistické strany Sovětského svazu, ale byl z Ukrajiny, tak on udělal takové gesto, že věnoval to Ukrajině. A samozřejmě to udělalo obrovské množství právnických otázek už v těch 50. letech, protože ku příkladu na Krymu Sevastopol nepatřil Krymu. No. To byla vojenská posádka, jako posádkové město a byl pod zvláštním vedením z Ruska. Proto kdy Krym byl předan Ukrajině, tak akoby Krym stal pod Ukrajinou, ale i Sevastopol akoby stal pod Ukrajinou, ale on pořád byl akoby v generálním štábu ruské armády, sovětské armády pod Moskvou. Takže bylo tam už i v té hody byly hodně, hodně velkých otázek. A nikdo ku příkladu neví, že kdy začala se situace na Ukrajině se měnit v roce po rozpadu Sovětského svazu, tak byl ještě jeden referendum v Krymu. A byl referendum autonomnou republikou a měl svoji vládu. A dal se to, jako by bylo přemeleno. A stal on jakoby oblasti Ukrajiny, ale tam lidi na to nikdy to neuznávali, rozumíte? Tam byla naprosto Krymčaky, je to, já neříkám, že to je nacionále, ale je to zvláštní typ mentalita, je to naprosto velmi zajímavé na taková, kdyby byli tam na Krymu, bylo by to strašně zajímavé. No samozřejmě, že i to připojení, ten referendum, který byl v roce 2014, on taky má hodně právních otázek. Jak to bylo uděláno? Proč Rusko to uznává a proč to neuznávají jiné? A ku příkladu ti Němci nebo Francouzi, kteří jezdí na Krym a kteří naprosto tu tematu mají, čtou aspoň něco, tak oni vědí, že nebyla tam žádná okupace, je to naprostý nesmysl. Tam vždycky byla velká ruská posádka a ta ruská posádka byla tam vždycky podle dohody Ruska a Ukrajiny, už i v té novodobé časy. Samozřejmě, že kdy tam byly možnosti provokace, tak ta armáda vždycky to pozorovala. Ale ten nesmysl, že to bylo, ten referendum byl pod Kalašnikovem, no naprosto to já nemůžu to komentovat, rozumíte? To natolik nesmyslně, ale to zasedlo v hlavách Evropánů a někoho jiného. Mám ku příkladu takovou smutnou historku. Můj přátel z Žid z Jeruzaléma byl na tom referendu v Krymu a viděl, jak se to šlo a viděl, že tam je to dobrovolný referendum, ale kdy on se vrátil se do Tel Avivu a řekl, že byl to dobrovolný referendum, tak na zítra ztratil práce reportéra, rozumíte? Protože nebylo to v tom mainstreamu, že to je okupace. A on řekl, to byly volby, referendum. Lidi chodili a hlasovali. A byli tam někdy poodal ruský vojáci s kalašníkami, že by nebylo provokace, protože provokace mohla být každý den. Ale že by to lidi šli pod to je naprostý nesmysl. Vrátíme se k té konferenci. Mm-hmm. Říkal jste, že
Budou z té konference videozáznamy, že to, to všechno pak připojíme k tomu videu, aby se na to diváci mohli podívat, a bude z toho vydán i vlastně sborník těch příspěvků. Já myslím, že bude sborník, aspoň to tak jsem myslel, že bude sborník těch prací. Možná budou i překlady do angličtiny nebo do nějakých jiných jazyků. To se právě tím zabývá se ta moskevská firma, která akoby byla pověřena organizaci té konference. Určitě některé doklady už existují na internetu a dá se jich prohlídnout, ale já myslím, že některý čas zabírá to tlumočení a tak dál, redakční. Takže dá se obecně říct, že to byly právní rozbory. Rozbory, právní rozbory. Z hlediska mezinárodního a ruského práva, ruského, ukrajinského práva, to, protože tam se právě hodně těch otázek, co patří do ukrajinského práva, co patří do ruského práva, co patřilo do práva autonomní republiky Krym, které bylo vymazáno, rozumíte? A co patří, promiňte, do připojení GDR do DDR do Německa, nebo Falklandských ostrovků do Anglie, nebo byl nějaký oddělení Kosova, panové. O tom se tam všechno mluvilo. No to jako příklady, rozumíte? To porovnat udělení nezávislosti Kosova a porovnat udělání referenduma na Krym, tak to je ti mezinárodní právní otázky. Protože Kosovo bylo jaštíkem Pandory. Rozumíte? To byl ta Pandorova skřínka. Protože ono se spustilo hodně takových těch procesů, které neexistovaly v mezinárodním právu posledních let. V historii máme to se bylo nějak jinak. Mě to jenom připomnělo, že možná právě někdy před tím měsícem, někdy v tom listopadu, proběhla médiama taková zpráva, že právě nějaká skupina prestižních evropských právníků, když to rozebrala podrobně, to připojení Krymu k Rusku, tak vlastně zjistila, že to bylo legální, že to bylo podle práva. Nevím, jestli to s tím nějak souvislo. No, bohužel dneska máme... Je taková ruská hovorka. Práv ten, kdo má víc práv. Rozumíte? Takže no, co udělá Anglie na Falklandách, tak to je uznáváno, to je všechno. A to, co DDR bylo bez jakéhokoliv referenda připojeno k Německu, to uznáváno, to legální. A kdy Krym hlasoval nebo hlasoval Doněck nebo Lugansk, tak to je nelegální, protože dělá se to, Rusko dělá, Rusko dneska to nejhorší. Dá se tedy z těch právních otázek vyvodit teďka nějaký závěr jednoduchý? No já bym, nejsem právník, kdy samozřejmě mám hodně zkušenosti. Já bym řekl, že naprosto, že lidi neznají nejenom právní otázky kolem Krymu. Oni vůbec neznají, co se tam děje. Neznají ani historii. Ani současnosti. Ani současnosti. Naprosto neznají nic, rozumíte? Taková k tomu, taková... Kdy my předtím byli v Jaltě s panem Holikem, tak pan Holik bral interview na nábřeží v Jaltě. A vrátil se z toho interview a byla to podívaná, protože za ním chodili spousta reporterů, protože on byl nereporter. A lidi k němu akoby, no, s důvěrou se jemu říkali. A kdy on to všechno poslouchal, tak řekl sakramentální frázu. On řekl, bože, tak oni se šťastní, že připojení k Rusku. A Na příští den byl objaven persona non grata. To naprosto pan Holík, který je teďka poslancem. Poslanec. A on byl i tam poslancem. Jo, byl, no. A říkám, že bral intervji a řekl, že tak oni se šťastní. A hned persona non grata. Kdyby řekl, oni jsem utlačený, oni každý den za to bojují, tak byl by možná od pana Porošenka měl by nějaký diplom nebo něco takového. Jasný.
Řešilo se na té konferenci teďka ještě něco dalšího, kromě těch právních No, právě, právě jsem, druhá část té konference byl forum přátelů Krymu. A právě hodně těch zahraničních hostů bylo tam i kvůli tomu forumu, protože na tom forumu bylo založena asociace přátelů Krymu. A vyšlo do toho hodně firm, ku příkladu já jsem taky stal spoluzakladatelem, ale já byl pověřen některými mojima zahraničními přáteli, že já jako budu zastupovat jich na tom forumu. A smysl toho forumu a té druhé části té konference je lidová diplomacie. Že можна в тій лідовій дипломації не єном таких, ну, ну, в лепшим смислу тих бюрократів от дипломації, які єном узнавай свій тен жад, а су і лідова дипломація, яка можна бива многим jednodušší a mnohem srdečnější a naprosto zhaní lidi kontakty a chtějí udělat co nejlíp, a ne udělat nějaký nový zdí, nové. Bylo to, ku příkladu, byla velmi zajímavá čínská delegace. A čínská delegace přišla do Krymu nejenom na ten forum přátelů v Krymu. A oni se slavili v Krymu století ruské revoluce, rozumíte? Tak to bylo naprosto už... I já tak, no, Rusové tak trošičku, velká částka, distancuje se od té revoluce 17. roku. A Číňané to slavili s nadšením, tak už i my s nima slavili s nadšením. Rozumíte? Takže to bylo strašně zajímavé. A ti Číňané vnímali tomu, protože oni vůbec samozřejmě neznají tu problému Krymu. Rozumíte? Protože my ku příkladu víme, že jsou sankce proti Ruska, zvlášť sankce proti person, osobností, zvlášť sankce proti artistů, zvlášť sankce proti Krymu, zvlášť sankce proti krymských politiků. To je, oni vůbec o tom nic nevědějí a obchodují s Krymem v menším množství. Byli tam i Japonci. Japonci ti velmi takový, no, já bych řekl, inteligentní i v těch mezinárodních otázkách. Protože kolem nich tam vždycky se točilo Tajvaň, Jižní Korea, Severní Korea. Tam bylo vždycky hodně takových těch separatistických a rozdělení. Takže oni se tom opravdu vyznají, ale oni o Krymu vůbec nic neznají. Oni znají možná jenom tom, že tam je nějaký turismus a že roste tam víno, nic jiného, rozumíte? Takže to... A co delegace z Evropy, z evropských států? No, já myslím, že z těch 90 cizinců půlka byla z té západní Evropy. Největší delegace vždycky na Krymu z Itálie. A z Itálie to i díky panu Berlusconiemu, který někdy přijal pozvání pana Putina a byl osobně. A já byl strašně rád, že viděl jich tam osobně, bylo, protože byla taková i komická situace tam, protože já byl jako host v Sevastopolu a mě přáteli řekli, nechceš se seznámit se s Berlusconi a s Putinem? Tak my šli v starý Chersones a oni právě tam měli takovou peši pro procházku a my jsme pozorovali, bylo to velmi zajímavé. Takže Italové vždycky mají velmi velkou delegaci. Italové mají tam největší aktivity, protože oni na rovinu kašlejí na ty sankce. Oni dělají, zakladají řevu na řevu na tom na poloostrově nebo na ostrově, já se tomu říká ostrov. Ano. A mají tam hodně aktivit v zemědělství, v takových svých některých otázkách. Francouzi, já nevím, že by oni byli tam víc aktivní, ale Francouzi
mají svůj pohled na historický, oni tam mají ta válka, Rusko hodně tam Francouzů vpadlo, tam se takové staré otázky rusko-francouzsky. A oni znají tu historii, protože oni byli na tu historii Krymu vázaní. Oni byli dvakrát zatáhnuti tam do války. Takže oni se to znají, oni, kdo by řekl, že no, tam je to ukrajinské teritorium, tak oni to byli tam, kde ještě neexistoval stát Ukrajina, rozumíte? Ale existovalo Velké Rusko a existoval Sovětský svaz. Tak Francouzi, já bym řekl, že oni dělají to z takové té diplomatické otázky. Rakovsko, Österreich. Ті просто сов там několik партаїв, які вждицьки на тому Криму. Де я приїду, так вони так і вждицьки там, а вони жикають, скончимо з тими санкціями, проти тих санкцій, так отевжені, але на ровину не вім, чим це то кончі, тому що вони вждицьки жикають, що вони проти санкцій, але я цитим, що просадить ту свої... А проч проти санкцій? Проте, що вони були на тому Криму, а їхні посланці не були, так ті за санкції, розумієте? Є то можна і без усміву. Є там і дуже компліковані, і правні, і міжнародні отазки. Вждицьки там сов німці. Німці хладні, там ділає нєцо. Але, ку прикладу, мам страшні займаваних камарадов з Німецька, který pracují v Krymu. To je neuvěřitelné. Mám jednoho velkého financistu, který bydlí v Sevastopolu, koupil tam byt, koupil tam jeho strašně levně, teď ten byt stojí 4x, a on tam dělá konsultace ve finančních kruzích, v mezinárodních otázkách. On penzista, ale takový mladý pensista, 60 nebo 62, tak on ještě tam plánuje 10 let aspoň bydlit a pracovat. A ten právě oceňuje tu situaci ekonomickou v Krymu z finančního hlediska. Popovídal mě, jak se na to bude, jaký vliv mít sankci s Ruskem, ten pad rublu, co se tam stane. Ale furt pracuje tam a nebojí se žádných sankcí. Zeptám se ještě třeba ze Spojených států amerických, jestli tam někdo byl. Tentokrát nepřipomínám, aspoň já nejednal se všima. Ale já byl ještě na jaře tam na tom ekonomickém fórumu, tak byli tam Američané. Tam já byl ještě na jedné konferenci letos, která se zvala Jaltinský ekonomický fórum. Bylo to trošičku jiné a tam právě byli i Američané, i Austrálie tam byla. Takže tam, a já se tam jednal s Američanami, protože byli tam i Američané, kteří z těch dávných ruských rodin, které se tam přisídlili a bydli někdy. Ne teď, a ještě za carských časů. Tam v Americe byly ruské osady. No, na Aljašce. Nejenom na Aljašce, a i v Kalifornii. Takže ta všechna ta částka měla ruské posadky nebo osady, pravoslavní a ruské. Takové. Dobře, takže ta konference, co byla na jaře, ano, když se na ní teďka zaměříme, tak ta byla teda o tom, jak investovat na Krymu a jaká ekonomická situace tam je v souvislosti se sankcemi. No, situace v Krymu, jsou tam ekonomická, no, jsou tam obrovské statní ruské investice. Naprosto obrovské. Nedá to pochopit, ale ku příkladu, ten známý most, který bude v příštím roce, musí ho skončit tu automobilovou část a v roce 19 tu i železniční tráť. Tak dovolte představit, že tam investice kolem 4 miliardů eur.
4 miliardy eur. To je neuvěřitelné peníze. A tam jsou tolik práce, že oni nemůžou segnat těch lidí v Krymu nebo na tom ruském materiku nemůžou segnat, protože potřebují i odborníků. Tak tam jsou Turkové, kteří kašlali na všechny sankce. Oni se asociativní člen Evropské unie nebo má nějakou asociativní. Takže oni, a oni kašli na Američanů, můžu aspoň něco řeknout i tím Američanům, ne, my budeme dělat tak, jak my chceme. Chcete, že my byli v NATO, tak my budeme dělat tak, jak my chceme s tím. Takže tam jsou takové podivné věci. Z jedné strany Turecko dělá blokádu ruských havaní v tom Krymu, nedává chodit na ten Krym. A z druhé části mají obrovskou práci s tím mostem. No a já říkám, že 4 miliardy je to ještě do roku 2020. Já myslím, že už je tam kolem stovky miliardů, stovka milionů rublů už je, a stovka milionů rublů to zhruba miliarda půl eur. To už zpracováno, takže zůstává se ještě velmi velká částka, ale no, panové, 4 miliardy to je naprosto neuvěřitelné, kolik to dává práce. Bohužel dává tu práce možná i tureckým firmám, i hlavně firmám v Rusku, a ne jenom firmám na Krymu. Ale bereme druhou částku. Kolem miliardy rekonstrukce, miliardy eur rekonstrukce letiště v Simferopolu. Nový terminál, nová dráha letadlová, takže miliarda znov v Simferopolu. A samozřejmě od toho i tam infrastruktura se, to nejenom na ten aeroport, ale i na nějakou infrastrukturu. A miliarda eur znov do Krymu. Dál je tam autostrada Tavrida. To je od toho mostu až do Sevastopolu, přes celý Krym. Já myslím, miliarda půl eur. Takže obecně se dá říct, že tam teďka Rusko investuje. Rusko investuje obrovské peníze. Naprosto obrovské. Rozumíte, tam já vidím, kolik tam té práce, tak to neuvěřitelné. A rozumíte, dá se tam, ku příkladu, můj přítel vydělala na tom, že dělá ty bezpilotní letadla, které budou pozorovat ten most. A on na tom taky vydělal, rozumíte? A to taky, ta bezpečnost toho mostu patří do projektu ten most. A můj přítel dělá ty drony, které budou tam to pozorovat tu bezpečnosti situace. A teda příkladu. Na konferenci se mluvilo jenom o těch ruských investicích? Anebo... Ne, samozřejmě, že tam právě o nich mluvil nejmíň. No, nejmíň ve smyslu, že tyto investice jsou vyřešeny. Ano. Od toho oni od nich, no, oni se nevážou se na ty zahraniční investice. Tam právě víc mluvilo o těch soukromých investicích a o obchodech na Krymu s soukromými a zahraničními investorami. A tam situace horší, protože to já říkám, že tam potřebuju víc otevřenosti, no a samozřejmě tam hrají sankce. Protože ku příkladu já jel tam s zadáním od několika českých firm pro čmuchat, co tam dal udělat, a byl tam strašně zajímavý projekt investice v IT. V té internetové technologii, protože oni chtějí udělat tam internetové klastery a vedení přes internet, hlasování přes internet, naprosto udělat z toho takovou
moderní stát, který všechno bude dělat přes internet. Ale i hodně zakázek tam může být. Ale právě když jsem já vrátil se do Čech, tak můj přítel má ještě aktivity s Čínou a s Iránem a tam jemu zablokovali obrovskou sumu peněz, tak on se už nechtěl jít do Krymu. Protože tam taky otázky sankcí a tvrdého boje na čínském trhu a těch podpor, které dělá delegace pana prezidenta na Čínu, bohužel nestačí, že by bojovat s těma takovými tvrdýma sankcionními věcima. Takže bohužel to je těžko. I mám takový příklad. Ale jako příkladu měl jiný příklad s tou. Měli tam strašný zájem o českém pivu. A byli, já jsem přivez do Čech kluků, kteří ukázali jim ten český pivní průmysl, protože oni chtějí i ve flaškách a dál to vyvíjet už jako mini pivovary. A samozřejmě to vždycky na hranici s těma sankcemi, protože ku příkladu to nespadá pod sankce pivo. Pivo pod sankce nespadá. Ale krymský podnikatel spadá pod sankce, rozumíte? Tak proto on musí to koupit v Rusku. Ale nepodařilo nám dodat pivo do Krymu. Proč? Protože byl zmarněn turistický sezon v Krymu letos. A proč? Protože Turecko, které mělo roztržku s Ruskem, chce otevřít turecký turistický trh a udělá takový dumping, že prostě lidi z Krymu jezdí do Turecka, rozumíte? Protože v Turecku to dneska levněji než na Krymu. A pivo to byl produkt, který patřil turistické sezóně. A nám to naprosto rozsypalo, protože všichni jeli do Turecka. Všechna ruská smetanka jechala do Turecka. No, musím říct, že Krym zaodstává v turistické branži od úrovně servisu s Tureckem. Takže kdy Turecko ještě i levněji, tak samozřejmě, že lidi jedou do Turecka. Ale ne všichni. Hodně jede pořád do Krymu. To už takový zvyk a naprosto mám nějakého synovce. On říká, Aleksandr Viktorovič, tak já jel v Soči na... A kolik? Tak to 3000 kilometrů. Tak já říkám, jak to ty jedeš na autě? To nevadí, to je normálně. Tak proto do toho Krymu jechat 3000 kilometrů pro Rusko to je normální věc. A tam ten fare to pracuje, ten převoz tam pracuje normálně a myslím, že něco z toho bude. A ještě o ostatních investicích. Kolik miliardy eur bude investováno v infrastrukturu Sevastopolu? To je takový čerstvý ukaz pana Putina. Miliarda eur do Sevastopolu. To je neuvěřitelné. No tak evidentně se tam ta situace na celém Krymu bude hodně zlepšovat. Minimálně po ekonomické stránce. Jaká tam je ještě stránka? No a nebudem pokrytěckými. Že Rusko platí svoji letadlovou loď. Protože kdyby to šlo tak, ten vývoj na Ukrajině, tak už myslím, dneska byla by tam armáda Spojených států. A byla by letadlová loď Spojených států. A Rusko platí to, co by jemu stalo obrana proti letadlové americké lodi v Sevastopolu. Takže, a ono připraveno to hradit. To je naprosto jinak to nemůže být. Tak jenom se zeptám,
ještě na závěr k tomuhle tomu tématu. Dá se říct, že Ukrajina třeba ty investice do Krymu nějak zanedbávala? Nebo jestli to tam bylo srovnatelné vlastně pro celou Ukrajinu? To byla katastrofa, co já viděl tam. To byla katastrofa. Ano. Protože já byl v Krymu ještě v roce 2015. To, co já tam viděl v infrastruktuře, to byla katastrofa. Jasně. To byla katastrofa, naprosto neuvěřitelně. Takže jsou tam lidi zcela určitě šťastní z toho, že jsou teďka součástí Ruska. No, já říkám, že rozumíte, vždycky jsou lidi, kteří nešťastní. Vždycky takové lidi je, a kterým se to míchá do jejich karet. Ku příkladu, teď ne přišli turisty do Krymu, tak Putin je to zavinil. Rozumíte, a už říkají, kde byla Ukrajina, tak jechali k nám a ještě my neplatili daně, tak všichni byli šťastní, rozumíte. Takže... Takže předpokládám, i o té první konferenci už jsou k dispozici záznamy na internetu a o té první informace. To byly vždycky tam spousta těch dokladů. A já doufám, že i Česko by muselo s některými svými projektama být v Krymu. To vždycky v takových těch místech, kdo bude první, tak bude pán. Rozhodně. A dá se to teda shrnout tak, že vlastně to, co na těch, na té, teda když mluvíme teďka o té konferenci na jaře, tak že by to mohlo být pro podnikatele, kteří se tam chtějí nějak uplatnit, takže by ty výsledky, které tam, nebo ty referáty, které tam byly předneseny, tak že to byly určité návody, jak samozřejmě, se tam na tom Krymu investičně uplatnit. A já by doporučoval českým podnikatelům, který aspoň mají přehled o tom, co se tam dá dělat, tak znov na jaře bude ta Jaltinský ekonomický fórum někdy v dubnu. A já bym naprosto doporučoval o tom přemýšlet, že by tam být a vědět, co se tam děje. Rozhodně. Tak dobře, tak děkuji pro tuhle tu první část. Děkuji. Za chvíli se podíváme na druhou.